Zvonk. Takhle budu točit celý edit z mobilu. Právě nastal čas jezdit. Vítejte v dalším díle Bike O'Clock. Dneska jsme opět na našem trailu. V minulém díle vlastně jsme dodělali poslední překážku, takže teďka nastává čas, aby jsme vám řekli vlastně, co se bude dít dál. Nastává zlom v této sérii. Vysnili jsme si takový videoprojekt, který na naší Bike O'Clock line chceme natočit a v následujících týdnech budeme vlastně i točit jakoby videa o točení toho editu, takže tato série bude pokračovat, akorát to soustředění nebude už tolik na vlastně stavění, ale bude na to, jak točíme náš nový videoprojekt. Přesně tak. Nicméně tady ten několikadenní výtvor, který se tady budeme snažit udělat, bude potom samozřejmě taky možný vidět naživo, takže doufám, že se potom potkáme na nějaké promítačce. Určitě o tom budete vědět brzo. Přesně tak, dáme vědět, ale nejdřív musí ten videoprojekt vzniknout a i z toho důvodu jsme si vzali na pomoc našeho parťáka Lukeho Ebece. Bude hodně makání, hodně točení a sami bychom to nezvládli. Takže. Přesně. No a momentálně jsme teda tady na začátku našeho trailu. To už je několik hodně týdnů, co jsme tu byli naposled, ale jsme tady u Mami Pomoc a u Bacha Strom překážek. Jo. Bude to asi vypadat tak, že než se rozjezdíme, tak si to tady hezky vymeteme, vyladíme. Jo, jelikož to bude video edit, tak by to chtělo mít pěkný, takže máme smeták, budeme zametat listí, vymetem klopenky, naskládáme si hezky ty kamínky, tak jak jsme to měli na začátku, a jelikož nám tam někdo urval, myslím, ceduli Mami Pomoc, tak ju namlátíme znovu na kůl, který si tam nakopem, a pak si myslím, že se můžeme začít rozjezdovat. Jak jsme říkali, tak cedulí Mami Pomoc nám někdo skopnul, a takže já tady mám kus padlýho stromu na zemi, tak si z toho vyříznu takovej sloupek a dáme ji zpátky. Druhá. Teď už jenom zakopat. Tam jak starý ladí už kikr. Krásnej. A já jsem zvědavý, co jako na něm vymyslíme, protože do teďka jsme vlastně na našem trailu všechno jenom projížděli jako tak nějak rovně. A jelikož je to takový větší jako videoprojekt a měl by to být nějaký jako smysluplný edit, tak by to chtělo i nějaký zajímavý triky, takže myslím si, že tady na Bacha Strom se Strom určitě využije i v editu. Takže to tady trošku jako pročišťujeme, jak vidíte, a my jsme tady, když jsme to začali stavět, tak jsme vždycky dbali na design každého spotu a dávali jsme takový ty kamínky jako vždycky na obvodu každé překážky, každého kikru. Ty samozřejmě během těch několika měsíců se různě odválely pryč, ale myslím si, že na ten edit bychom to měli znovu jako nahodit, že jo? Souhlas. Tu kamínkovou výzdobu takzvanou. Kamínkovou výzdobu, přesně. Takže oni budou takhle nějak, já nevím, jestli to takhle byla nějaká řada. Byla. Vlastně i na tom kikru, tady ještě pár vlastně zůstalo. Takže to nějak jako odmeteme a dáme tam kamínkovou výzdobu. Souhlasím. A až posléze začneme jezdit, no. Jako no, i když jsme říkali, že moc stavění tady nebude, tak i tak je tady s tím jako dost práce to dát do nějaké trošku do formy. Do původního stavu. Dobrý, ne? Perfektní. Takže postupuje prácička. Ebec už nastupuje na další vlastně pasáž tamhle pod billboardem. Už to tam pročišťuje, protože tady tenhle ten spot máme docela jako vyfiklej, bych řekl. Tamhle Ondris v zákrytu, vidím, že už tam něco na naší hlavní editovou kameru, už tam něco jako čachrá. Vypadá to na nějaký asi jako backstage záběříčky, které se možná v tom editu použijou, možná ne. Základ je
mít na edit minimálně 10x materiálu, než potřebuješ. Přesně. A dometem si vlastně teďka už jenom pod billboardem dopad a já už jako mě už vrtá hlavou a už začínám přemýšlet nad tím, co jako pojedu. Ty víš? No nevím, já se právě těším, jak jako si zajezdíme tady na tom spotu a... Jo. A jak to vlastně teprve, protože vždycky jsme to nějak prohučeli a nebylo moc času většinou tak, a dneska přece jenom té práce bylo nějak, ale ne moc a je to super, že budeme moc zajezdit a vymyslet teprve. Já už tady vidím nějaký jako tep ostrom a takový věci. Přesně, jako ten... se možná mohlo dát. Bachastrom by se měl nechat. Takže náš první spot máme vyčištěný, vzali jsme bajky a jdem se rozjezdit, co? Jo. Rozjezdíme se, budeme v průběhu vymýšlet, co natočit a myslím si, jak se rozehřejeme do nějaké provozní teploty, tak můžeme vzít další kameru a začít točit nějaký záběry. Takže teďka si dáme konečně pár nějakých pohodových jíst tady na Mami pomoc a Bachastrom. Jo. Těším se, protože doteďka to vždycky bylo v takovém hektiku, teďka si tam pořádně zadžemujeme. Takže máme tady první průjezd. Wow. To žukaš, jak to cítí. Jo, je to tak dobrý, jak si to pamatuju. Vyjel jsem z trasy. Bude chtít hodně pokusu. To boží. Nose bonk. Malem jsem trefil strom. Dobrý. Chris Kyle, Jasně, to bylo. Ale jako na kamenolom se těším, protože tam proběhnou nějaký triky. Já bych pomale klidně bral jako kameru a začal bych přemýšlet, co budem natáčet. Jo. Protože to začíná být zajímavý. Takže tady hvězdný okamžik, protože začínáme s prvním záběrem. Stoupil jsem si do hustého lesa, aby nešlo nic vidět. A Damek si jede. Začínáme točit edit. To tam nemůžeme dát, že jsem si nepral dres. Nesmrdí za stolik, ne? Hodně smrdí. A to na videu není vidět, tak to vydrž, ne? Kdybych šel blíž, tak bude, si myslím. Ale tady ta šála je asi bude nejhezčí jako úplně zpřímo. Jo. Že bys byl jako někde třeba na úrovni billboardu. Dobře. A bral mě na nějaký jako pseudo dlouhý sklo. To bude nepseudo aj. Zepřímějíc, protože jinak to vypadá tak jako pofidérně. No. Dobře, zpříma, přijímám tvoje požadavky. Možná jich budeš muset dát víc. Takže Damex má odjeto a teďka vlastně to záleží na mě, takže já zkusím si namyslet, co tady na téhle pasáži bych mohl dát a doufám, že se něco pěkného povede. Možná jít dál asi. Trošku. Do křoví. Do křá. Tak tady jsem jako teďka vymetl brutální banger záběr. Tam už ani nemusíš dávat žádný trik. Tady už ten záběr to prostě... To je Kanada jako. Jo, to je víš, super. Že je to strašně takový... Dynamický, to je přesně... A skončí to na tom to na té ceduli. Boží jako záběr. A Andriš tady na nás vytahuje nějaký nový high-techy. Já jsem se napojil Ebecovi na náčiní, dívej. Zvedneš mobil, nahoru, dolů, doleva, doprava. Takhle budu točit celý edit z mobilu. A zkus, když mu to splašíš trošku. To je mega. Ale funguje to rychle. Normálně můžeš jet ve one handu a ovládat si tu kameru jako telefonem v ruce. Ideální. Dobrá vychytávka.
Takže dnešní točení máme téměř za sebou. V podstatě natočili jsme všechny záběry do editu, které jsme si dneska naplánovali. Samozřejmě jsme vám je tady ve vlogáči jako nechtěli ukázat, proč si to šetříme, a myslím, že to bude docela povedený. Co myslíš? Já myslím, že první den se zadařil líp, než by mohl. Doufám, že v dalších dnech bude držet trošku to suchý počasí, že se nám to tady úplně, protože kdyby nám zapršelo, tak by to možná byl trošku problém. Snad jo. A řekli jsme si, že bychom si na konec dne mohli tady dát nějakou challenge tady na tom našem oblíbeném spotu, takže já mám hnedka první výzvu ve vzduchu, scouvat mami pomoc, takže krásou. Vyjet nahoru, ale nejet dál po trailu a normálně to odcouvat zpátky dolů. Jdem na to. Pluj. Čekuj, první dobrá. To má... tak nic. To ale mají nevyjel. Pojď si. Musím vyjet až nahoru, že? No přední máš nahoru a pak couvačka. To je jako hrozná vražda. Ne, že ne. Dávej! Moc poskoků! To je hrozně... To je strašidelný hrozně. Žondry z druhý pokus. Pokus číslo dva! Dávej! Hej, ty vole! Tyhle, ty tady tu naši zahrádku jsi to tady rozbombil. Rozbombil jsem celou zónu. Hej, to je jako mega těžký, to jsme si nadběhli. Ukrutně těžké, ale já to teďka dám. Pojď, pojď, pojď! A couvač. Yes! Aj! Hokus pokus. A couvej ho. Čtvrtý pokus. Už ho tam vytní. Jo, to je on. Yes! Yes! Hustě. Damex vyhrál challenge. Dnešní video máme za sebou, byla to mega pecka, jsem popravdě docela sedřenej, myslím, že Ondřej taky. To stejný. Protože sice jsme si říkali, že dneska jenom lehce upravíme trail a pak budeme jezdit, bude to hrozná pohodička, ale stejně to byla dřina. A ono točení editu přece jenom je docela náročný i tak, takže dřina to byla, ale bylo to super, mám z toho velkou radost a myslím si, že se pár jako záběrů do editu i povedl docela. Já si taky myslím. Děkujeme moc samozřejmě Ebecovi, který nám tady pomáhal s točením. Jo. Nazbírali jsme zajímavý materiál a v podstatě v takovýmhle stylu budou probíhat i další teďka videa z trailu. Vždycky přijedem, hodíme do refreshe ten daný spot, kde budeme točit, ukážem vám něco málo z toho, co se tam děje. Přesně. A pak to finále bude vlastně možný vidět třeba v kině. Přesně tak. Co se týče otvíračky toho našeho trailu, tak jsme to nechali až na jaro, teďka přece jenom začíná zima, ale na jaře to všechno šejpneme úplně do totálního topu, přidáme nějaké novinky a potom uděláme jam, kde pozveme všechny, kdo bude chtít přijet, natočíme video ze společného ježdění a budeme vlastně ten trail najíždět. Mimochodem samozřejmě pořád máme na e-shopu tyhle ty tematicky trička, to znamená tadyhle Ondřej má na sobě šedý tohleto místo na trailu, který jsme dneska jezdili, je mám úplně to stejný v modré a pak je tam i vlastně s centrifugou, takže se klidně podívejte, jestli chcete nějaký ten kousek z té limitní série, která třeba může zmizet a už se nikdy neobjevit. Přesně tak. Takže to bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot.